Tak já vám dneska teda povím něco o Arduinu, už to tady padlo párkrát v souvislosti s tím Little Bits, je tam ten modul, který možná máte v ruce. Ještě než začnu tady žvatlet o tom, mě by zajímalo, kdo zná Arduino, nebo kdo s ním dělá. Takže poučené publikum tu máme. Kdo o Arduinu nikdy neslyšel? Já už jsem slyšel, ale to léš, jsem do toho sedí takto. Tak v podstatě vypadá to nějak takhle, ať nechodíme kolem horké kaše. Je to vývojová deska, založená na 8-bitovém mikroprocesoru od firmy Atmel. To je taková technická věc. Obecně řečeno, je to krabička, kterou si můžete naprogramovat a která potom bude dělat, co si přejete. Blikat diodou, zvučet zvučákem, ovládat serva. No ostatně, co všechno se s tím dá udělat, to vám ukážu v druhé polovině tady té mojí prezentace. Mám tam nějaké zajímavé projekty. No, takže tady tahle deska vznikla, tady konkrétně tady tahle verze Arduino Uno vzniklo až v roce 2010. Je to už nějaká xtá revize té oblíbené desky, která má své kořeny v Itálii někdy z roku 2003 nebo 2005. V podstatě ten projekt vznikl, nebo myšlenka vznikla 2002, projekt vznikl až 2005, takže to podobně jak s tím Little Bits, taky to ten tvůrce chvilku chroustal v hlavě, než s tím vůbec vyšel ven. Tvůrce se jmenuje Massimo Banzi a on někdy kolem roku 2002 vyučoval interaktivní design v italské škole v Ivrei, nebo v Ivrei. A zase, má to podobný základ jak ten Little Bits. Ten Massimo vyučoval interaktivní design studenty, kteří nebyli moc technicky orientovaní, nebyli to inženýři přes elektrotechniku, prostě jenom potřebovali dostat do svých nápadů nějakou trošku interaktivitu, ať se to hýbe, ať to reaguje na zvuk, na nějaké obrazy a podobně. A oni právě k tomuto účelu v té době, v roce 2002 až 2003, když tam Massimo pracoval, tak používali hardware, který se jmenoval Basic Stamp. On do dneška se dá koupit, vyrábí ho firma Parallax. A v podstatě je to takový miniaturní mikrokontroler, uvnitř kterého je interpret Basicu. Takže ti studenti, kteří se vyučovali ten interaktivní design, měli možnost připojit si tady tuhle desku k počítači, napsat nějaký kód v Basicu, nějaký základní kód a přes serovou linku v té době, dneska už přes USBčko, ten Basic nahrát do desky a ten mikrokontroler pak něco vykonával. Bylo to jednoduché, relativně blbůvzdorné, když se podíváte tady na ty ochranné rezistory, které jsou sériově zařazené od mikrokontroleru na výstupy, tak to v podstatě by se dalo říct, že to nezničitelné. Mělo dva problémy, které v tom ten Banzi viděl tehdy. Jeden problém byl, že je to v podstatě uzavřený systém a vývojové prostředí je dost komplikované, nebo bylo dost komplikované, fungovalo pouze na operačním systému Windows. Samozřejmě designéři si tehdy ujížděli na Macu a podobně, takže na to si ti studenti stěžovali. A druhá stížnost, že je to dost drahé, tehdy to stálo přes $100, dneska už se to něco zlevnilo. Ale to byly takové dvě základní myšlenky, které vedly Banziho k tomu, že chce vyvinout něco vlastního, co budou ti studenti používat. Takže musí to být uživatelsky přívětivé, musí se to dát používat v podstatě kdekoliv, na jakémkoliv operačním systému, takže multiplatformní, a musí to být levné pro ty studenty, aby si to ten student mohl pořídit víckrát a pak si ten svůj prototyp stvořit víckrát, a aby se nebál s tím experimentovat a případně to zničit. Někdy v roce 2001 vznikl projekt Processing, to jste možná slyšeli. Přišli z toho procesingu. Je to jednoduché vývojové prostředí opět pro studenty, kteří nejsou až tak technicky založení. Je to vývojové prostředí napsané v Javě, ve kterém se programují vlastně jednoduché příklady a výstupem tady tohoto je v podstatě nějaká jednoduchá grafická reprezentace. Takže ten kód je velmi jednoduchý, zapíšete do nějakého pole a to pole se pak interpretuje jako grafický výstup. Ten processing byl učený vyloženě jenom jako výuka programování, to znamená pracoval na počítači, nepracovalo se tam s žádným hardwarem a je učený na zpracování dat, to znamená načtu si nějaká data z textového souboru, vytisknu je do nějakého grafu, případně do trojrozměrné animace a podobně.
No a na tady tomhle procesingu právě v roce 2003 vznikl, nad tady tímhle procesingem vznikl druhý projekt, Wiring. Já si to tady načtu. Takže tady tenhle, za tímhle projektem jménem Wiring stojí Banzio student, nějaký Hernando Barragán, který to měl jako svou diplomovou práci. On v podstatě vzal ten processing, který fungoval čistě mu na počítači. Ten student k tomu vyrobil nějaký hardware, nějakou krabičku, zase v které byl mikrokontroler, byly tam nějaké vstupy, výstupy, připojil to přes servoniku k počítači a upravil ten processing tak, aby když se v něm napíše jakýkoliv kód, po zmáčknutí jiného tlačítka, aby se to ten kód zkompiloval, poslal do té hardwareové desky a ta začala něco vykonávat okamžitě. Takže prostě jednoduché uživatelské rozhraní, není potřeba řešit žádné nastavení a podobně. A ten projekt se jmenoval, jak už jsem říkal, Wiring, vznikl v roce 2003, ale tomu Banzimu se pořád nelíbil, protože ten hardware vycházel pořád dráho. Tak nad tím pořád tak nějak přemýšlel, vymýšlel co a jak, až v roce 2005 teda vzal tenhle projekt Wiring, víceméně tak, jak byl, z něj udělal tady na levé straně vývojové prostředí pro Arduino, tady na pravé straně k porovnání ten původní projekt Processing, tady Arduino. Takže jak vidíte, ty vývojové prostředí jsou téměř identické, takže na té straně počítače se nic nezměnilo. To, co Banzi udělal, je, že navrhnul hardware, který obsahoval nějaký 8-bitový mikrokontroler, stáhnul cenu skoro pod kolem 20 dolarů to tehdy stálo. A nabídl to takhle studentům jako open source hardware. To už jsme o tom zase mluvili, v podstatě on jim nabídl veškeré výrobní podklady, schéma, návod, jak si vyrobit plošný spoj po domácku, seznam všech součástek, nabídl jim tady k tomu to vývojové prostředí. A bylo to tak jednoduché, že si to ti studenti mohli sami doma poskládat, naučit se na tom během víkendu a něco během toho víkendu poskládat a postavit užitečného. A to bylo v roce 2005. On dělal tehdy pokus, že vyrobil asi 300 kusů plošných spojů. Dal k tomu součástky a dal to svým studentům a řekl jim, jo, máte na to týden jako domácí úkol, postavte si to doma, na internetu máte návod, navrhněte nějaký projekt a pak s tím přijďte. A takhle vypadala ta první verze. Na ní je zajímavé, že už tehdy vzniklo to rozložení, takové to standardní rozložení pinů. Tehdy se to jmenovalo Arduino, ještě neměl jméno. A to je taky docela zajímavé, jak název Arduino vznikl. On když ten hardware vymýšlel, tak se scházel samozřejmě v tom městě, kde vyučoval, v té Ivry, v jednom baru, který se jmenoval po italském králi, který tam vládl někdy kolem roku 1000-1020. Ten král se jmenoval Arduin, ta hospůdka, ve které se ta parta kolem Banziho scházela, se jmenoval Bar dire Arduino. No a na počest toho krále, respektive té hospody, kde vymýšleli to Arduino, pojmenovali celý projekt. Kalci, Gobelinka. Já myslím, že to je konotace jako jasná. Takže odtud teda je ten podivný název Arduino, který téměř žádný Američan neumí pořádně vyslovit. A takhle vypadala první verze, která je ta jednostranná deska, takže šla vyrobit na kolení doma, naželením toneru, osvitem, součástky jste napájeli, v podstatě jakoukoliv páječkou už jste mohli valit, protože máte k tomu veškeré softwarové vybavení. Ono mělo úspěch, ten Banzio začali oslovovat známí a kamarádi, kteří taky vyučovali nejenom netechnické studenty, ale i technické studenty, dostalo se to třeba do Ameriky, právě do toho MIT, tuším. Mělo to úspěch, takže ten Banzi teda jednak byl nucen vymyslet ten název, teda po dlouhém přemýšlení přišel s tím Arduinem a a pak vlastně přišel s další verzí, která je, tohle už je oboustranná deska, tady to už je profesionálně vyrobená deska. A to Arduino se tehdy tuším jmenovalo Arduino Serial, podle toho, že jako rozhraní počítači používá servo linku. No a správně jste teda poznamenali, že tehdy to mělo ještě natištěné po tiemkin.org, což byla nějaká jeho doména. Já už jsem nedohledal, co to přesně mělo být, protože ta doména je v současné době na prodej. Ale tak bylo to tak, je to kusy studia na té fotce.
A tady jsou tuším jména dvou tvůrců, kteří se na tom hlavně podíleli. Zase je tady zajímavé, že opravdu drží si to rozložení pinu stejná vzdálenost, což je sice na jednu stranu dobré, je ta kompatibilita zpětná je, prostě až do toho roku 2005, až do dneška se to rozložení pinu nezměnilo. Na druhou stranu, zrovna na tady tohle rozložení pinu dost všichni nadávají, že je to naprosto nesmyslné a že se to blbě navrhuje, když si chcete navrhnout rozšíření, kterému se říká shield, k tomu se dostanu později. Ale to je takové odbočení. Po tady tom Arduino Serial přišel něco, čemu říkali Arduino Extreme. V podstatě jenom se tam změnilo to, že přibylo USBčko, které v té době už začínalo být oblíbené a na notebookcích už ani seriovou linku nenajdete, takže to byl takový logický krok. A ta seriová linka, to USBčko bylo ovládané přes FTDI chip, to tady na té fotce není vidět, ona je dost nekvalitní. Ale věřte mě, je to teda opravdu FTDI chip, který v podstatě nedělá nic jiného, než překládá, než z toho USBčka vytváří virtuální serverovou linku. To znamená, že to Arduino se tváří jako serverová linka, můžete si s ním komunikovat přes jakýkoliv hyperterminál nebo nějaký v Linuxovém prostředí, to může být nějaký screen a podobně. A samozřejmě přes to i vývojové prostředí, takže i ten student, který nerozumí hyperterminálu a podobným věcem, může s tím Arduinem komunikovat a nahrávat do něj programy. No a po tady téhle verzi Extreme přibyly další verze, které jsou teda pro mě dost nevyslovitelné. Je to nějaké Demi Ualone a Decimilia, prostě italské názvy, které něco asi znamenají. V každém případě, jak bych se říkal, v roce 2010 jsme se dostali k Arduino Uno, což je dneska nejnovější verze té desky, v podstatě do dneška nejpoužívanější a nejrozšířenější. A pokud byste teda chtěli začít jednočipama s programováním a pokud byste se chtěli naučit nějaké věci, tak to Uno je taková základní dobrá volba. Kromě toho, že je levná, pokud půjdete do oficiální verze, která se prodává přímo z Itálie, z Evropské unie, tak ta vyjde na nějakých 600. Pokud teda si se kamarádíte s Číňanama na eBay, tak tam se to dá sehnat třeba i za 250, za 300 korun to Arduino. Trváte vyloženě na tady téhle modré desce, na které je napsané Arduino Uno a jejich logo, tak se ta cena dá stáhnout ještě níž. Takže opravdu ten hardware, ten Banzi opravdu se podařil se mu stáhnout cenu hardwareu na minimum a zpřístupnit tak tu elektroniku pro úplně všechny. Co dál? Jo, ještě možná zajímavá poznámka. Uno byla první verze, která vyměnila FTDI chip za ATmegu. 8U2 verze konkrétně, kdyby to někoho zajímalo, která v podstatě nedělá nic jiného, než co dělalo to FTD, akorát je softwarově naprogramovaná. To znamená, pokud vy máte myšlenku, že byste chtěli si stvořit klávesnici, která bude přes USBčko připojena k počítači a která nebude mít klávesy, ale bude ovládána třeba gesty, není problém, stačí jenom tady tohle malé švába přeprogramovat a už se to Arduino nebude chovat jako serverová linka, ale jako klávesnice, myš, MIDI zařízení, jakákoliv jiná USB periferie. Pokud jste teda dostatečně zruční, protože tohle už je docela nedokumentovaná část celého projektu a o tom se moc nerozví. Když ale zůstaneme v těch začátečnických věcech, tak jeden z důvodů, proč je to Arduino tak oblíbené i mezi začátečníky a hlavně mezi začátečníky, tak je něco, čemu se říkají shieldy. Je to taková rozšiřující deska, která se dá právě na tady tyhle piny jednoduše přicvaknout, připojí se a hotovo. Tím končí jakékoliv zapojování, nemusíte vytahovat páječku, nemusíte vytahovat schémata, nic. Připojíte shield, který tam nejde zapojit obráceně ani nijak špatně, takže je to dostatečně vzdorné na to, aby se nic nepokazilo. A ty shieldy můžou být různé. Vznikají věci jako Ethernetový shield, který umožní připojit Arduino k internetu a pak komunikovat třeba po HTTP s nějakým serverem, používat třeba API od Twitteru, v podstatě to, co je vám blízké, takže dá se to takhle kombinovat. A potom můžete to Arduino ovládat přes internet, přes nějaké webové rozhraní, ovládat si servo na dálku. V podstatě to, co dělá LittleBits a ten jejich cloud, takovým trošku uzavřeným záhadným způsobem, to si tady vy můžete naprogramovat na té nejnižší úrovni podle svých představ. Takže je to vyžaduje to už trošku víc znalostí než LittleBits, ale je to takový trošku delší krok k tomu, pokud vás ta elektronika zajímá, nebo takové to prostě hraní si
od těch Little Beats není problém přejít k Arduinu, i přesto, že teda Arduino vzniklo dřív a řekl bych, že Little Beats vznikly tak nějak trošku na popud toho Arduina. Z těch shieldů by se dal ještě zmínit třeba nějaký joystick shield, který když na to Arduino připojíte, tak dostanete joystick a několik tlačítek, můžete si z toho potom zase připojením dalšího shieldu, můžete ho potom připojit třeba k televizi přes VGA nebo Cinch konektor a můžete si tvořit nějakou retro 8-bitovou hru. Nebo už jsem viděl projekty, které z Arduina dělají takový retro Game Boy, že člověk vzal Game Boy Color, tehdy se to tuším nazývalo, vykuchal střeva, nadspal do toho Arduino, nadspal do toho nějaké tlačítka a místo klasických romek, které se do toho Game Boye spaly, tak zapojoval SD kartu. A měl v podstatě programovatelný Game Boy. No tak, takže takhle vypadá ten shield. Jak jsem říkal, on se dá jednoduše zapojit do toho Arduina. V podstatě tohleto Uno, jak jsem ukazoval, tak se tam dá zapojit. Já jsem říkal, že to by bylo vzorné, ale teď na to nevidím. Tak takhle obrácím. Se to do toho dá zapojit. No tak, tak ne. No, to vystříhneme. No. Už to mám. Pěkně. A proto Little Beats? Ano, tam vám pomůže magnet, tady potřeba se na to podívat a zapojit. Mozek. A zapojit mozek místo magnetu, jo. Jo, a teď už to můžu připojit v podstatě k počítači přes USBčko a zase správně orientace a můžu programovat, už tam mám ten analogový joystick, už můžu dělat, co potřebuji. Kdybych z toho Arduino udělal jako místo signalinky třeba vstup jako myšku, tak už můžu místo myšky používat joystick. Jo, a máte 3D joystick na kreslení třeba v CADu. levná varianta. Tak, co to máme dál? Jo. No jasně, co dál? Tak dejme tomu, že jste si teda Arduino pořídili, máte vymyšlený nějaký projekt, co je teda důležité, ono, spousta lidí si pořizuje první Arduino, pak vymýšlí projekt, nakonec to dopadne tak, že Arduino leží v šuplíku. Ono je dost dobré si vymyslet nejdřív něco zajímavého, co stvoříte a pak si to Arduino pořídit teprve a začít se s tím hrát. Ono to pak většinou dopadá lépe. Tak dejme tomu, že už máte nějaký projekt, chtěli byste to Arduino teda trvale nějak realizovat v tom vašem projektu. Třeba, jak si ukážem později, je tam nějaký projekt, člověk se inspiroval v sérii Harry Potter. Jestli si pamatujete tu scénu v Harry Potterovi, kdy mladý Harry přišel na návštěvu k Weasleyům a u nich doma měli takové kouzelné hodiny, které ukazovaly v každém okamžiku polohu členů domácnosti. V podstatě místo číselníků tam byly jména jednotlivých členů rodiny a ručiček bylo to stejný počet jako... Ručičky byly členové a místo číselníků tam byly místa, kde se ti členové nacházeli. A ty kouzelné hodiny za pomoci černé magie, nebo nějaké magie, fungovaly tak, že ukazovaly, kde se každý člen nachází. No tak pokud nemáte teda k dispozici školu v Bradavicích a kouzelnou hulku, tak stačí Arduino a trochu pár serv a můžete si něco takového stvořit. A na základě analýzy Twitteru nebo nějakého Facebooku a s využitím Arduino Shieldu a podobných věcí, teda Ethernet Shieldu, můžete stvořit takové kouzelné hodiny, jak měl Ron. A pak to můžete samozřejmě prezentovat, že to jsou magické hodiny. No nicméně, to byste ale museli tady tu desku obětovat a do těch hodin tam nadspat. Dá se to samozřejmě vyřešit jinak. Můžete si koupit pár součástek v obchodě, třeba ve Farnelu, v GME, v TME a podobných e-shopech si koupit pár součástek, když víte, jaké poskládat si to na nepájevém poli nebo si to napájet na plošný spoj a vyrobit si z toho v podstatě tou samou desku, jenom si vyrobíte sami z vlastních součástek. Takže ono další poselství toho Arduina. Není vůbec problém vzít Arduino, poskládat si ho sami na nepájevém poli a nemusíte si ani kupovat tuhle desku. Naopak, pokud tu desku máte a chtěli byste si už něco stvořit, něco trvalejšího, tak stačí jenom ty součástky vzít, přenést na plošný spoj, který si buď můžete sami navrhnout, nebo koupit nějaký univerzální a všechno si to tam sami napájet. Což je takový trošku další krok od těch Little Beats a ostatních. No a teď, jak je to asi obtížné tvořit si takové Arduino sami na nepájevém poli? No, stačí vám k tomu asi 6 součástek. Stačí vám k tomu ten mikrokontroler,
tady tu diodu můžete vypustit, pokud ji tam nechcete. Pár kondenzátorů, krystal, no, pokud jste opravdu minimalisti, tak můžete vypustit i ten krystal, takže nakonec vám stačí... Ty odpory. Stačí vám... Pokud jste opravdu minimalisti, tak vám bude stačit procesor, jeden odpor a dva kondenzátory. A tím to vlastně. Máte plnohodnotný obvod, který můžete nazývat Arduino Micro. Máte ho složený potom na nepájivém poli, já ho mám tady. Prostě blokovací kondenzátor, to jde taky teda. Jasně, ale doporučuji se tam dát minimálně ten jeden kondenzátor strčit mezi napájení a zem, protože jakmile začne ten procesor cvičit s výstupama, tak to začne trošku cvičit i s napájecím napětím, takže to se tam doporučuje. A druhý kondenzátor je tam proto, aby když potom připojíte k tomu vašemu minimalistickému Arduino Micro, když připojíte sériový převodník, abyste to mohli programovat přes to jejich Arduino IDE, tak ten druhý kondenzátor je tam teda potřeba. Což vlastně další věc, kterou jsem chtěl zmínit, v podstatě potom už vám stačí jenom vzít USB káblík s nějakým převodníkem, který převádí USBčko na sériovou linku, připojíte to k tomu vašemu minimalistickému Arduino a můžete programovat přes Arduino, přes vývojové prostředí Arduino, úplně stejně, jak byste programovali tady tu jejich oficiální desku. Jo, takže žádný rozdíl v tom potom nebude, jenom to, že tady tohle si na nepájevém poli složíte za nějakých 160 Kč plus cena převodníku a Arduino na té desce vás bude stát v případě, že kupujete originální 600, v případě, že kupujete od čínských dětí, tak 250 třeba. Tak já vám teď můžu udělat nějakou ukázku. Můžeme si naprogramovat naše minimalistické Arduino Micro na tady téhle desce. Stačí nám k tomu teda to vývojové prostředí, to už mám tady zapnuté. Takhle to vypadá, to už jsem vám ukazoval. Mám tady jednoduchý program, který se stává se dvou částí v podstatě. Je tady funkce setup, která se spustí právě jednou po spuštění nebo resetu celého Arduina. Máme tady funkci loop, která se pak opakuje v nekonečné smyčce, dokud to Arduino nevypnete. Ta setup se dá použít k nějakému nastavení nebo prvotní inicializaci hardwareu. Pokud chcete komunikovat s počítačem, tak právě v téhle funkci můžete nastavit komunikační rychlost a další detaily. Nastavit, jestli mají být jednotlivé piny výstupní, vstupní, jestli budete používat analogový výstup a podobně. A tady potom v téhle nekonečné smyčce už děláte ten váš vlastní kód. To znamená, že v tomhle případě jsme nastavili výstupní pin číslo 13, jsme nastavili jako výstupní. A v nekonečné smyčce pak na tenhle pin budeme zapisovat logickou jedničku, po jedné vteřině zapíšeme logickou nulu a zase po jedné vteřině logickou jedničku takhle dokola. Takže co nám to bude dělat? Jakmile tady tohle naprogramuji do Arduina, tak nám to Arduino bude blikat například LED diodou na pinu 13. A výhoda je v tom, že třeba v případě Arduina Una už je na pinu 13 ta dioda přímo připojená, takže nemusím ani žádnou diodu připojovat. Teda přesně řečeno ledku. Takže všechno to zapojím. Tak teď otázka, co tam mám za kód. Jo, tady mám to Arduino, ono to možná asi v tom světle nebude vidět. A teď mě tam bliká nějakým způsobem dioda, je tam předchozí kód s tím, jak jsem si tam hrál. Takže teď zmáčknu jeden čudlík. Kód se přeloží, to jak se přeloží, nás vlastně jako začátečníky nemusí vůbec zajímat, v podstatě jenom vybereme sériovou linku, to je v případě tady tohohle počítače tahle linka, v případě Windows to bude třeba COM 5. OK, už se to programuje, uploading, dá se to stáhnout i v češtině, to vývojové prostředí, nahrávání ukončeno a dioda už nám bliká v podstatě s periodou 2 vteřin. Černá magie. Abych vám dokázal, že to naše minimalistické Arduino Micro na tom nepájivém poli funguje úplně stejně, tak jsem si ho tady doma předchystal. Zapojil jsem ho s těma 6 součástkama plus jedna dioda. Dal jsem tam super svítivou, aby jsme to viděli. Takže teď, když to zapojím správně a neobrátím polaritu, jak se mě dost často stává. To bude zlej. Tak, když to teď zapojím, zase už to mám zapojené,
Tady už mě zase něco bliká. Teď zmáč, zase opět zmáčnu čudlík. Vyberu si ten sériový port. No, teď jsem ten sériový port musel vybrat znovu, ono kdybyste mě používali pořád tuto UNO, tak ono si to bude pamatovat, který sériový port se naposledy použil. OK, naprogramuje se to. Naprogramované už to bliká. Ještě, já tam docela rád dávám tady pingpongový míček. On to je pak vidět líp. Tak už nám to bliká. Až si kolikrát se dá přeprogramovat? Většina začátečníků se to vůbec nestará, ale v datasheetu od toho mikrokontroleru, který tam je, se píše, hned se na to podíváme, 10 000krát. Takže 10 000 přeprogramování. Já jsem ještě nenarazil na ten horní limit. Ono těch 10 000 to je spíš jenom takový údaj, kdy může začít docházet k problémům na určitých buňkách paměti flash. Ono to není tak, že by to prostě po 10 000 přeprogramování úplně odešlo. A zase, pokud máme to UNO a naraz se stane, že začne blbnout paměť, tak vzhledem k tomu, že to UNO obsahuje ten mikrokontroler v patici, tak jednoduše ho vytáhnete, zahodíte, dáte nový. Co jsem ještě neřekl, tak to se možná mohl zmínit už na začátku. Ono je důležité, aby se to vůbec chovalo jako Arduino UNO, tak je potřeba, aby v tom mikrokontroleru bylo nahráno něco, čemu se říká bootloader. To je prostě kus programu, který sedí na konci paměti, který se sedí, čeká, až mu pošlete nějaké příkazy po serveru rince, a jakmile mu je pošlete, tak on začne ty data nahrávat do paměti od začátku. Takže nepotřebujete žádný programátor, stačí to opravdu, jde to programovat po serveru rince. A to je jediná podmínka, když si koupíte čistý mikrokontroler od Atmelu, tady tenhle přesně, jak tady mám zrovna otevřený ten katalogový list, tak pokud byste si koupili čistý procesor od, z nějakého toho e-shopu, tak je potřeba tam nadat pouze ten bootloader přes programátor, ten programátor pak můžete hodit bokem, vrátit kamarádovi, komukoliv, a už ho nepotřebujete. No nebo druhá možnost, koupit si mikrokontroler už s tím bootloaderem, což je třeba případ tady téhle stavebnice, kterou jednou za čas prostě nakoupím hromadu součástek, nasypu to takhle do sáčku, připravím ten procesor a kdo má zájem, tak si to může koupit a může stavit svoje vlastní Arduino. Takže tak, to je o programování, o tom, co to Arduino je, co se s tím zhruba, jak jednoduše se s tím dá pracovat. A tady mám ještě potom fotku, jak to Arduino, to mikroskopické Arduino může vypadat. Na levé straně je ten USB převodník, to je zrovna ten, který jsem si já sám navrhl, ale můžete použít libovolný, který najdete třeba na eBay nebo cokoliv. No a tady je potom vidět pěkně to mikroDvino se zapojenou ledkou, takže striktně řečeno, tady tenhle krystal byste mohli vypustit, tuhle ledku taky, a máte jenom v podstatě mikroprocesor a pár drátů. A taková nuda, ne, když to nebliká a nic nedělá. No, tak. A to je další věc, taková trochu šílenost, jak může vypadat Arduino úplně v té nejhardkorovější podobě. Pokud změníte bootloader z verze, která čeká příkazy na server lince, na rozhraní UART, pro ty, co ví, co to znamená, tak když změníte ten bootloader, nahrajete tam speciální, který zase naopak čeká na analogovém vstupu, a tak to můžete připojit ke zvukové kartě a nepotřebujete ani ten USB převodník. Můžete programovat přes zvukovou kartu, samozřejmě, když si napíšete nějaký skriptík v Pythonu nebo někde v něčem. A že to je potom další takový hardkorová verze Arduina, která se dá vymyslet, najít a podobně. A tady ten Borec nepotřeboval ani nepájivé pole, stačilo mu to prostě takhle. Ještě ty nožičky mohlo odstříhat. Ještě. Až by to stálo, že jste Takže. A vytáhnout ten čip, že, z toho plastu, jako. No to by se potom samozřejmě ještě zmrzklo, kdyby tam ten čip nebyl, že. Ten plast teda. Přiznám, že grabím věc s tým, že potřebuje nějakou komponentu na nepájivý pole, tak to buď to na kousek desky nebo jenom do vzduchu, takhle jako napájí na sebe. A tomu občas říkám hrabčí hnízdo, protože to tak většinou potom vypadá. Pizzu, Mardo? Cože? Maximálně 10. Pizzu? Objednanou měla? Jo, tady.
Pošlete to, neochutnávejte. Tak, no já vydám. No a Arduino najdeme jenom s 8-bitovým mikrokontrolerem Atmelu. Teď vznikly nějaké verze, tahle verze vyjde příští rok, tuším, jmenuje se Arduino Zero a obsahuje 32-bitový mikrokontroler s jádrem ARM, je to konkrétně Cortex M0+. Takže to je další možnost s větším výkonem, v podstatě pokud už máte nějaký komplikovaný projekt, který by klasické Arduino nezvládlo, tohle je verze, které můžete jít. No jsou samozřejmě potom verze, které obsahují i nějaký Linux a zároveň Arduino na jedné desce. Jsou verze, které mají i výkonnější armové procesory. Všechno se to ovládá právě přes to jedno vývojové rozhraní, takže ten začátečník, který se naučí s jedním UNem, může pořád používat stejné vývojové prostředí, může zvyšovat výkon desek tím, že si pořizuje silnější a silnější. A zároveň vzhledem k tomu, že jsou všude stejně rozmístněné piny, tak může používat pořád stejné shieldy. No a z těch zajímavých projektů v podstatě teď nějak přestal fungovat flash, takže vám neukážu video. Tady si nějaký borec na bázi Arduina a vykuchané CD-romky vyrobil věcičku, která mu krmí kočky. Měl jednu zdravou kočku, jednu nemocnou. Nemocné kočce potřeboval dávat do jídla antibiotika. Potřeboval zajistit, aby to ta zdravá kočka nežrala, tak kočkám dal na obojek RFID čip a vyrobil kartonovou krabici. Když se kočka nemocná přiblížila ke krabici, RFID čip zareagoval. Samozřejmě Arduino potom nějak dalo příkaz krokovému motoru, ten otevřel krabici, tam byla přichystaná miska s jídlem, ve které byly antibiotika, kočka se mohla nažrát, zdravá se k tomu nedostala. Jednoduchá ptákovina využívající Arduino. Další věcička, Arduino Copter. V podstatě vezmete tady tohle minimalistické Arduino, nebo můžete vzít i to UNO, připojíte k tomu gyroskop, akcelerometr, nebo když teda jste opravdu minimalisti, tak stačí jenom ten gyroskop, pár motorů a můžete si vyrobit kvadrokoptéru nebo hexakoptéru, co je podle libosti. Tady jsem měl zase nachystané video, jak to létá. Tak to staré lego, nevím. Takže tady je kvadrokoptéra, jak poletuje ve vzduchu, založená právě na tom Arduinu. Stačí k tomu přiložit jenom ten gyroskop, případně akcelerometr, pár motorů a můžete si létat. Pokud ten program ještě nemusíš? To jsem chtěl potom zmínit, ten program už je. V podstatě stačí naťukat do Google projekt MultiV s Vojtým V. A je to takový docela rozšířený program, právě který se dá přeložit s pomocí Arduino vývojového rozhraní, nahrát do Arduina a program je hotový. Žádná věda. Tady jsou ty kočky. Já si myslím, že než on to udělal, tak ty kočky byly zdravé, ne? Tam byla nemocná ta druhá, víš? Ale už ho nás nechala, nebo se uzdravila sama. Jako. Tady kočka přijde ke krabici, teď se to otevře, může si nažrat. Co to znamená? Je tam nějaký časovač, který dokud kočka žere, dokud je tam RFID přítomné. Je tam nějaké pohybové čidlo, tuším, ještě navíc. Kočka se nažere, odejde a spokojená. Ta druhá se k jídlu nedostane. No, zavři se. To už by se ta druhá dvakrát udělala. Já mu tohle šel ten klíček, tak už nedavře. Další věcička, borec přišel s nějakým senzorem, který, ten band senzor, co je band senzor, který je v Littlebits, potom připojil k tomu Arduino a znakovou řeč překládá do nějakého jednoduchého textu na počítači, takže prostě taková hračička, nebo na počítači ani ne, stačí na display zobrazit, takže si pak pokycáte i když neznáte znakovou řeč. Tady další věc, pokud máte nějaký politický problém, můžete si stvořit TXT Bomber, nahrát do toho svůj text, který potřebujete, přijdete k čisté zdi, na které ještě nejsou grafity a můžete valit, nepotřebujete ani umět psát. Já jsem viděl variantu tohohle, že to bylo připojené za kolem, jako na takovém vozičku a stříkalo to po zemi jako nekonečný nějaký... Jehličková tiskárna. No, takové jehličková tiskárna a tohle spraye, které stříkaly na zem. Jako tohle je taky vlastně založené na tom Arduinu.
jsou tam nějaké cívečky, které spouští plechovku s barvou a pěkně mu to funguje. Tady třeba, pokud máte pocit, že se s váma vaše rostliny nějak nechtějí bavit, tak připojíte Arduino, senzor, teplota, vlhkost, já nevím, tlak vzduchu a podobně. Tady připojíte k internetu, naložíte vaší oblíbené rostlině Twitter účet a rostlinka vám přes Twitter dá vědět, jestli potřebuje zalét, anebo jestli je jí vedro. Takže to vám dodá takovou trošku personifikaci pro vaši rostlinku. Tady jsou ty magické hodiny, o kterých jsem vyprávěl, jsou ty ručičky, které ukazují, kde se každý člen rodiny nachází. Ten chlapík, který tady tyhle hodiny dělal, tak použil nějaký Wi-Fi router z OpenWRT, připojil k tomu Arduino. Arduino řídí krokové motory, které otáčí ručičkama. OpenWRT analyzuje přes API něco, já nevím, Twitter, Facebook, nějaké prostě další lokační služby a hlídá, kde jsou jednotliví členové rodiny a ukazuje, že jsem v práci, na cestě doma a podobně. To by se určitě dalo přetvořit na systém, který bude ukazovat, jak si vedou vaše servery a podobně. Geiger Shield, po té, co v Japonsku vybuchla Fukushima, tak si banda nadšenců asi dva měsíce poté, co vybuchla, nebo co byl problém s Fukushimou, tak dva měsíce poté borci z tokijského makerspaceu přišli s tady tímhle shieldem, který obsahuje připojení k internetu, Geiger Millerovou trubici nebo čítač, zdroj vysokého napětí, počítají radioaktivitu, tady tenhle shield společně s Arduinem rozdistribuovali po Japonsku a publikovali své měření a svá data na Pečubi, dneska je to tuším Xively, nebo jak se jmenuje ten server, a vznikla tak v té době docela dost přesná a real-timeová mapa zamoření radiací v Japonsku. Pěkný projekt, užitečný, docela to zviditelnilo tehdy vznikající projekt Pečubi. OpenPCR, pokud máte pocit, že si chcete, nebo pokud máte potřebu analyzovat si svou vlastní DNA, tak tady tahle krabička využívá něco, já to teď přečtu doslova, já tomu už nerozumím, polymerázová řetězová reakce, v podstatě si rozmnožíte svůj DNA úsek, můžete si ho analyzovat právě pomocí tady Arduina, případně pokud se vám to nechce stavit, můžete si to objednat jako kit, tuším, že to bylo na Kickstarteru. Tak už jste analyzoval rovnou, ne? Slyšel, další verze bude klonování. Takže a takových projektů je spousta, například vznikla verze Arduino ve spolupráci s Googlem, kdy se to Arduino na USB sběrnici hlásí jako, ne jako device, ale jako host. Můžete to potom připojit k androidímu zařízení a v té době, když tady tahle verze Arduino vznikla, nevím, kdy to přesně bylo, tak tehdy vzniklo nějaké nové USB API pro Android a v rámci toho právě Google spolupracoval s Arduinem na té verzi, která uměla komunikovat takhle s mobilním telefonem, takže v mobilním telefonu je gyroskop, připojíte to k Arduinu, které ovládá nějaké serva, máte potom bludiště, takovou tu hru, kdy vám v tom bludišti jezdí kulička, vy se snažíte dostat z bodu A do cíle, aniž by vám to spadlo do díry. No a tak potom ve větším měřítku byste si to pak mohli postavit, jak to udělal Google na jednom svém, na jedné své přednášce, opět poháněné Arduinem a připojíte k tomu pouze telefon. Musím mít velká serva, myslím. Velká serva, no. Servomotory už tady možná. A tohle už ale z USBčka nedokážete napájet, tak to bude chtít externí servery. No a pak zajímavý projekt, na Kickstarteru vznikl krabice, já vám tuším, že NASA jednou za čas prostě vyhlásí, že mají v raketoplánu místo, třeba 10x10x10 cm máme tu místo, kdo máte zájem, přihlaste se, my vám tam strčíme váš satelit, vyvezeme vám ho za pár šupů nebo případně zadarmo na běžnou dráhu. No tak borci na Kickstarteru vybrali peníze, vyvinuli krabičku, která obsahuje HAFO Arduino, spoustu senzorů, mají ho na oběžné dráze. A teď, pokud jste učitel nebo prostě banda studentů a máte pocit, že byste si chtěli změřit nějaké údaje z oběžné dráhy země, odladíte si to na Arduino u sebe doma na počítači, pošlete jim kód těm borcům ardusat.com, pošlete jim vlastní kód, oni vám ho nahrají na satelit, který fyzicky obíhá zemi, tam ten kód poběží týden, bude vám například sbírat data,
jakékoliv, které vás napadnou, pak vám po týdnu ty data stáhnou, pošlou vám e-mailem, vy si je můžete vyhodnocovat. Takže nepotřebujete ani raketoplána a satelit, stačí prostě takhle svůj kód odladit na Arduinu, poslat ho Ardusatu a oni vám ho spustí na oběžné dráze. Tak to je zhruba všechno z těch zajímavých projektů. Děkuji za pozornost.